Зараз milionů videa. Tady. No, ale bacon je borec teda. Omlouváme se. A budeme hrát na rodinu. A jdeme na to. No, takže se mi nesmějte, já nemám premium, ale mám na prvním místě, na prvním účtu, ale to nebudu dneska se bojovat. Jdeme na to. Wow. Já se asi musím rozsvítit. Tak. A jdu říct tatkovi. Tati? Ano, synu? Pojď prosím tě nahoru. Co ty malý smrt, ty vole, co udat? Tak a jdu. Je, tata už jde na. Tak co si připrav? Tak. Počkejte, našel si tady nějaký box, to mám strašně moc věcí, takže tu si vzít. Co je? OK. What the fucking? OK. Tak to je. Chci připravit na nejde, sem půjde takový do ty vody. Sloupne, jo tady. Sloupne do hoven. Takhle. Pak nebude nahánět tudy. Takže si radši tady tohle udělám. A on pak spadne. Tady a tady. A tady bude nervka. Představte si, že to je nervka, jo, prosím vás. Tak. A je to. A taty už ses tady? Já vám to ukážu. Koukejte. A to, jak vidíte. Viu. A takhle můžu ho dát dolů. Pak nahoru, takhle můžu si s ním dát, co chci. Počkejte, tak tady to bude mega cool. On chápe do ty hoven, jo. Yes. Kámo. Tak táty už je starý do prda. Já už jdu, prosím tě. Tak. Já to prdele. To já nesnáším. Tak pojďem. Jau. Ty vole. Tak pojďem. A do prdele. On mu to nic nedal. Cílíme. Nespodelej. What is? Jau, to ty hajzle jen malej. To na tebe netastím. Poslal na tvoji mamku a ta bude na tebe nasraná jako krava. Ne, prosím, taty, ne. OK, já to uklidím. Tak pojďte. What is fucking is my fucking... OK, já se to zvednu nahoru. To prosím, dobře. Tak. Klidíme. Ty bobky jsem udal na... Aha. To, já se to řekl mému psovi, aby to udělal. Tak, mám to tady. No. Tvoje potřebuji do školy. Taty, potřebuji do školy. Počkej, já si vezmu baton, kde ho mám? Tvoje, kde ho mám do prdele? Tak tady, tak. Mám batůžek. A frčím. Taty, já frčím, tak čau. A to jako nechceš prostě svačinu? Aha, svatinu máš totiž v batohu. Jo, tak čau. Čau. No, kde mám ty dveře? Tady. Tak. Bum. A jdem. Jo, a vždycky mám samý kódy. A můžu se tohle na půl hodiny. Já to klidně napíšu, nebo já mám udělat tutoriál. A 20 minut počkej. Tak já už běžím. Doufám. No už nejdu pozdě, tak.
sinusy. Tak. Jo, ale můj kámoš tady ještě není. Já musím. Ty vole, kam jdu? Já už musím, tak. Já už musím do školy. Tak, běžím do školy, to prdele, já nevím chodit. Tak, musím do školy. Tak, já už jdu do školy. Jup, no, já už jdu pozdě. Je, co kámo? Nazdar. Proč tak nastanej? No protože jsem pozdě. Můj problém to není. My chodíme do 9, ale ty prostě, já mám nejhezčí problém, nechci se ty holky. No tak to chci vidět. Takovou prostávky teda uvidíme. Tak jo. Je přestávka, kluku. Takže jdem, tak uvidíme, kdo chtějí ty holky. Uvidíme, no. Ahoj, vypadáš pěkně. No já vím, nechci se mnou chodit. No jako můžu, no. Dáme si pusu. No, jako můžem. Tak jdem. O 20 let později. No tak už jsme vyrostli, no. Tak co? Můžu se zeptat? Ano, můžeš. Do jaký práce chodíš vůbec? No já chodím na fotbal. Fakt. Tak já počkej, já se vyhledám, já tady mám s sebou telefon. Tak, bum, tak. Fakt ne, ses Honza, počkej, ty jsi ten známý, počkej, jo, jupi, tak ty jsi fakt fotbalista. No, ale já jsem Honza, ale chodím na fotbal a i na hokej. Tak počkej. No fakt ty chodíš na hokej, tak ty vole, jaký máš tréninky? No týden po zápase a týden na hokej. A tréninky na fotbale mám úterý, středa, čtvrtek, no. Cože? To je skoro taky celý týden na 2 dny. No jakože, no. Jakože. No. Ale... A to je, no já se jdu vařit něco. Tak běž. No tak ty vole, lidičky, vidíš si ty vole, i co to je za můj holku? Ty vole. A jestli chcete, jak jsem mu dal tuhle postavu, tak mi napište do komentářů a já vám to olajku a pošlu vám ty kódy. Úplně všechny kódy. Jo, ale nespaťte si to, jo, první. Děkuju. Takže, počíte. Já vařím. Jo, potřebujeme do ledničky, tak já běžím. Tak. Otevřu ty ledničku, jo. To mám tady má samý sladkosti do prdele. Ježiši, ty vole. Tak kámo, na co řeknu? Ty vole, on tady má samý sladkosti. Ty vole. No tak ty vole. Honzo! Co je? Pojď sem! No tak já jdu do prdele. Co chceš? Proč tam má samé sladkosti, když hraješ hokej a fotbal? To si nemůžu za rok si dát za ani žádnou sladkost do prdele? No to nemůžeš. Tak já se s tebou rozejdu, protože tohle je už extrém. Zbal si věci a vypadni. Ne, prosím. Ne, vypadni. Prosím. Vypadni, to říkám. Tak já běžím, no. Třeba lidi, chápete? Si můžu ani dát.
Píp, píp. Ty vole, kdo mi volá? Píp. Ty vole, to fakt. Brr. Žádník není dostupný. Zavolejte později. Co? Co? Ne. Ne, to si jste srandu. Musíme fakt zablokovat. Ne. To jsem tehotná. No, tak to si myslí, tak to je úplně strastný. Brr. No co je? Já se omlouvám, co jsem provedl, já se si to nevšimnu. No, už jste jak se už netýbaví. Jo. Píp, píp, píp. Tyva, ta moje bývalka si se mne fakt ale dá prvná už. Tak ty vole. Já končím, vole. Já tady nebudu. Já končím. Tak, ty vole. Tak, to bude ono všechno. A děkuju tady Kubasovi. Čau. Že proměnili si na toho mého kámoša, na tu holku a to bude ono všechno. A zatím čauky. Čau, čau.